No, já si myslím, že je tady hodně lidí, kteří se nemůžou dostat z dluhů a z tohohle důvodu končí často třeba na ulici nebo v hrozně složitých problémech a ubytovny nebo nějaké jiné podpůrné věci jsou vlastně relativně drahé, tak proto bych si přál, aby byl přijatý zákon o sociálním bydlení, protože si myslím, že by to mohlo pomoct situaci těchto lidí řešit.